trotzdem. Dámy a pánové, milí hosté, dovolte mi, abych vám představil třetí kapelu dnešního sobotního odpoledne, která vystoupí v rámci 14. ročníku Mezinárodního festivalu dechových hudeb. A je to, přátelé, orchestra z dalekého Norska, bude Harmony Music. Tento orchestr byl založen v roku 1892, to znamená, že letos oslavili již neuvěřitelných 125 let trvání. Prvním dirigentem byl Martinus Anastas Håkonsson a první vystoupení se uskutečnilo 17. května 1892, což je norský státní svátek, den založení norské ústavy. V 50. letech začal orchestr doplňovat své členy ze školních kapel a v roce 1954 začali v orchestru hrát první ženy. Orchestr každoročně pořádá novoroční koncert ve spolupráci s baletním studiem Fiat Ballet Studio a každoročně se také účastní norské národní soutěže dechových orchestrů, kde jsou orchestry rozděleny do 9 divizí po přibližně 13 orchestrech a například letos se oné soutěže zúčastnilo 120 orchestrů a Budo Harmonik byl 13. třetí divizí. Thank you very much. We play first Orange March from Single Usual Park by Edvard Grieg. And we are going to go on. We are going on with more Edvard Grieg. It's a piece from the Lyric Pieces for piano, arranged by Lars-Erik Buding, Norwegian composer, for band. And it's a little bit jazzy version, this one. It's called Holly. It's a dance. Originally for a male dancer. Thank you.
Next piece is a little folk tune from a place called Hornindal. It's just called A Little Tune.